Toto je najlepší bridge hráč v Československu a mojou úlohou je ho poraziť. Čau, po roku som zase začal hrať bridge a dnes som sa rozhodol vyzvať draga na 1v1. Drž mi teda palce a uvidíme, ako sa to vyvinie. Ježiš. To kecáš. Dobre. Joj. Ty... Ježiš, ja som spadol, ja som dyk. Oj, som to hitol. Joj. Joj. A teba... Ja som to myslel. Pekné. Jak? Ja neviem. Not again. As well oni. Ho! Máš ma nebugovať do bloku, trikrát zaráž! Trikrát ma bugnú do bloku. Joj. Jak si mi dali, že som bol... Tam boli bloky medzi nami. Ja viem. Ja viem. Neříkej, že jsi to přežil. Mě to zabukovalo. Neverím. Můžeš prestať? Klam pojebaný. To máš. Vp. Jak? Vole. Chtěl jsem ti dát ten hit. Já jsem nevěděl, že tam už je ten go. Jo, aha. Já si myslím, že se natahuje luk. Tam už nebyl hitbox. Jo, jde. Hello, Lessing Drago. Dobrý, jsi mi dal 3 hity. Čeho A na druhou plus B na druhou se rovná C na druhou. Hit, hit a smrt. Jak se tváří teraz. Pekný bow. Děkuji. Tu se nedá jíst, já jsem zabudol. Dobře, že mi to asi ty. Nemám, byl jsem daleko, dost daleko. A proč jsem šel? Myslel jsem, že jsem nevšiml, že jsem tě obyšel. To ne, tak to ne, tak to ne, tak to fakt ne, tak to fakt ne. Skoro. Tak to fakt jo. Okay. Uvidíme, kdo je rychlejší. Ty jsi to rejsoval, proč bys to rejsoval? Hypo tam není, takže GG a chápeš. Po týchto troch prehrách som už pomaly začal strácať nádej, no rozhodol som sa nevzdať a prišla práve táto štvrtá hra. Kde si? Jak si to prežil? Jak si mi dal ten hit, halo? Ja som skočil z boku. Ty vole, skoro sa baitol furt. Kos. Ja som si chtěl zastavit, abych tě odhitl pryč, ale pak mi došlo, že tady nedostáváš knockback, že jo? Jo no. Pekne, to som nečekal.
Ježiš, díky, že prečo? Mi to vykopal. Jo! Co to? Ty ma boostol ten luk, čo si ma hitol. Ja neviem, co sa stalo. Bolo ťa bloko? Nieco takového možná. To bol dobrý arrow. Pekne. Ja aj myslel, že si mňa hitli ako rovnou mečem. Pekný arrow teraz od teba, no. Ja. Líbilo se mi, jak bych to klášel a ty jsi mi tam proletěl, že uiii. A co jsem bugl ty bloku? Buglo? Nepusneš mě tam! Som čakal, až dostaneš väčší knockback. Wow. Vítaj. Wow. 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 Půj na tebe, Robloxáku. Oh. Tak tohle zkouš pěkně. Než mám vydáš kopalit ten blok. Ja som sa tam blokol trikrát v tom hype, no. Videl som, ty sa to bloklo, odblokoval, pak to zase bloklo. To sú ti Maďaři, no. Aha, som myslel, že ešte aspoň hitnem, keď už to padám. Ja myslel, že to aspoň klašneš, když padáš. True. A? Nie! To som actual dobre zahral. Ja to bych nečekal pekne. Ty si už nemiel šanci sa tam dostať, že jo? Jo, ja som ešte vrchom. To ideš toto? NE! Nie! Už som naťahoval luk. Yeah. Joj. Kam ty mizíš? Ne, tak to fakt ne, ja budu brečet. Jak zastával to hit, jak sa niekto prekovať a potom ho zastával. Úplne regret. Čakal som to. Takže kdyby skočil, tak tam neskočíš. Ja. Ne, to se mi nelíbí. Nemám rád takový Polák, jako seš ty. Mě děsíš. Ty mě? Kde seš? Já se bojím. Jak ty se nemáš těho bát? Jak se zlákal? Takhle děsit 17-letýho malýho, mladýho, chytrýho, krásnýho kloučka. Dostat ten hit! Á, som myslel, že to stihnem ešte. Jesus, toto? Pekne. Blokne sa zase. Unlucky, pekne. Blokl som ťa tam. Ja som ťa pustil tú stranu. Hoj. To si Santa. Tam som měl sebrať ten knockback. Nagle. A mne sa nechcelo. Nagle. Asi tě ohnostil, Nagila. Ty jsi to pak skočil, protože bych tam skákal, já se fejkuješ.
ty od ten zvěci pojďeš a všech obuhá. Kolka máš HP? Full hapka. To jak ma zabilo? Čo si mi to dá za damage? Ja. Kamo, ja minul furt ty šipy. Nevím, proč jsi chtěl skákat tam dolů, když jsem byl net u tebe. Jsem doufal, že mám posuneš preč. Dostávaj knockback! Díč si nebral taky. A na konci jsem vzal? Ty ne. No ne, já nemám gepl, já nemám gepl. Oh, ty vole, tak to bylo dost close. To už jsem myslel, že jsem prehrál. To jsem měl pushnout. Oh, shit, krásně. Dík. Fuck me, Indians. Ha? Nie! GG. O bože. Ten to byl, on to spektoval. Sice až na čtvrtý pokus, ale podarilo sa mi draga poraziť. Ak ťa video bavilo, môžeš mi do komentáru napísať niekoho ďalšieho, koho môžem vyzvať na bridge duel a príď na streamy, kde každú chvíľku pôjdem hitnúť 1000 výher. Taktiež nezabudni dať like a odber. Vidíme sa v ďalšieho videa a zatiaľ čau.